se přiznávám k tomu, to potvrdil, já myslím, že od doby Julia Cezara mám prsty ve všem a naposledy jsem s Vladimírem Iličem Leninem dělal nástěnky na kremelské chodbě. Ta takže konec. Část, ale já... Cikáni by měli být trestně odpovědní už od narození, protože prakticky to už je jejich největší